Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Hearthstone. Si zahrajeme další arénu. Už bylo taky na čase. Tak kopak nám RNG zis přinese. Valíra, Elch, Rexar, nebo Gul'dan. Zkusíme Rexara. Zkusíme Huntera. Knife Juggler. To by mohlo být fajn. S Unleash nebo s Snake Trap. Proč ne? Razor Fair Hunter. A nebo Flesh Eating Ghoul. V případě, že to zase zkombinujeme s Unleash. Ha. A zkusíme to. Jako všechno to zatím závisí na tom, jestli budeme mít Unleash, no. Arcane Golem, půjdeme trošku rushovat. A Worgen Infiltrator, beru. Animal Companion, jasně, proč ne, Timberwolf. A jo, zkusíme. Ale opravdu musíme mít to Unleash, no. Hunter's Mark. Kill Command, ano, to chci. Azure Drake. Tohle by... Azure Drake, to vezmeme, jasně. Hunter's Mark číslo 2. Ne, vezmeme si Razor Fen Hunter. Unleash the Hound. Děkuji pěkně. Defender of Argus. A nebo Misdirection. Ne, Misdirection určitě ne. Defender of Argus, to bychom mohli vzít. Strangleton Tiger, děkuji pěkně. A druhý Unleash the Hounds, ano. Enoyatron, aha. A lepší než to, co tam bylo. Freezing Trap, Abusive Sergeant a Acidic Swampus. Freezing. Multi shot, super. Kill Command číslo 2. Kill Command číslo 2. Secret Keeper. Venerous Secret. Plate Gain plus. Tak z týhle bychom mohli dostat maximálně tak 2-3 zatím. Což jako sami... Sice máme těch... Co to je zase za výběr? Já potřebuji něco... Něco silnějšího. Potřebuji čtyřkový a pětkový a tak dále. Čtyřkovej, dobře. Kill Command číslo 3. Starving Buzzard, Unleash the Hounds, Knife Juggler. To jsou kombinace, které se v životě nestanou. No, nebo tady Troga, nebo třetí Kill Command. Třetí Kill Command by byl hodně zajímavý, teda asi. Dáme si třetí Kill Command. Dáme si tohle. Třeba něco silnějšího. Třetí Unleash the Hounds, nebo Quickshot. Quickshot. Spell damage, wow, spell damage a kill command. Kolik máme dvojkových minionů? Jedna, dva, no, Fairy Dragon potřebujeme. Něco čtyřkovýho, no. Potřebujeme tohle. A Sengen. Impmaster. No, žádný epic jsme neměli, myslím, že. Žádný epic a rozhodně žádný legendary. To je teda výběr, ale jako třikrát Unleash the Hounds, třikrát Kill Command. Unleash myslím, že jsme si nevzali, že máme dvakrát Unleash jenom. Takže... No, snad by se nám mohlo něco podařit, nějaké to kombíčko. Něco málo bychom mohli zvládnout a vyzkoušet. Dvakrát Kill Command, no, to není zrovna dobrý.
Je jako, jestli dostaneme třikrát Killcommand. To bude dobrý maligen. No, potřebujeme něco. Máme tam Worgena. Aniatron. Proč nemůžeme vyzkoušet? On stejně snad by nemusel... Coin co? Coin takhle. No tak toho se bude muset zbavit hodně rychle. Quickshot nebo pas? Nebo Glaivzuka? Quickshot nebo Glaivzuka? To je otázka. Quickshot je dobrá, pokud nebudeme mít karty, ale máme ještě další dva draw. Máme Novish Inventora a Azure Drakea. Takže to uděláme takhle. Navíc Glaivzuka, ona dává ještě, má Battlecry, dává jedno plus jedno. Děláš si ze mě srandu. The fuck? Děláme to takhle. Aspoň Worgen dostane plus jedna damage. Máme tady Stealth Wars. A Eneotrona zkusit. Eneotrona Hero Power? Nebo Arcan Nullifiera? Přes Arcan se dostane pomocí Hero Powera. Přes Eneotrona taky. A čím opak zabijeme toho Pantera? Protože z toho bude 4-1. No, to nevím, čím bychom opak zabili. A vlastně tohle nemůže za pomocí Hero Power. I když vlastně on to má jinak, ne? On dostává jakoby útok. On dostává jako klasický útok, takže... Hero Power se myslí asi... Priest, Mag a tak dále. Co pak, Wrath? Jedna damage a draw card. Teď by se mi hodila quickshot, co? A... No jo. Razorfen Hunter. A takhle. Držíme si nějakou přítomnost na boardu. Budeme udržovat tlak. A teďka, pokud nemá další vrat, což jako není úplně nereálný, ale taky to není zrovna dvakrát pravděpodobný, tak mu bude muset poslat toho Pantera. Což se mu samozřejmě nechce. Já se mu vůbec nedivím. A nebude muset poslat, protože má Wolfraidera z nějakého důvodu. Panther je fajn, že má stealth. Problém je, že má jenom dva života, takže traduje skoro se vším. Respektive umře skoro všemu. No. I takovýmu Razorfen Hunterovi. No. Chtěl by to nějaký draw, který nepřichází ovšem. A my si tak zahrajeme Impmastera. Zahrajeme si Hero Power. A zautočíme na Face. Začneme spawnovat Impíky. Což trochu rozšíří naši řadu minionů na boardu. I když nikterak závratně jako jemu. Sakra. No, dobrý, že máme Kill Command. Blbý, že nemáme Beast, aby jsme udělali 5 damage. To je blbé. Potřebujeme Beast zahrát. A Beast nemáme.
No. Beast nemáme. Jak to uděláme? Uděláme to asi takhle. Hunter's Mark na Yetiho, zabijeme ho Hunterem. Zahrajeme Eniotrona a zahrajeme Hero Power. Dostaneme nějaký spare part, což je útok. Zahrajeme to takhle a nic jiného hrát nebudeme. Tak. No, pokud nedostal něco, pokud nedostal tu spare part s tím, že to dá život tomu Hunter, tomu Panterovi. Což doufám, že fakt nedostal teda, to by mě naštvalo. Protože takhle ten Panther nemůže útočit, aniž by sám nezemřel, že jo. Ale zdá se, že on něco má. Něco má, čím... Ne, neříkej, že dostal tu spare part s životem. Ne, má tohle. Aha, ok. Au. Skvělé. Nepotřebujeme beast. Ale máme beast, ale nepotřebujeme beast. Tohle to je fajn, problém je, že ten Shattersound Cleric to zabije. Takže nemá cenu to hrát. Jenže problém je, že nemůžeme hrát vůbec nic. Ajajaj. No dobře, tak to zabijeme. A to je všechno. To je, možná jsem ho měl zahrát a nečekat na kombo. Bůh ví, kdy přijde. V té aréně je to takový všelijaký a hraje se to trošku jinak než žebříček. Než Constructed. On mu dá... Hele, dobrý. Aspoň si vyplejtoval Silence. Unleash the Hounds. Tak zahrajeme kombo. Your other beast. Okay. A najednou ghoul se nám trošku zvětšil na 6-3. Blbý je, že ho zabije swipe, no. Swipe, další wrath. Tak swipe nemá. Wrath. Nejspíš. Kombo nám vyšlo, jakž takž. Ale... Tak nějak bylo k ničemu, no. Unleash the Hounds je super, ale teď je nám k ničemu. Teď potřebujeme Azure Drakea nebo Gnomish Inventora. Ne, musíme nějakým způsobem táhnout karty. Wow. Jsem úplně zapomněl na tuhle kartu, on to skoro nikdo nehraje. Dobrý, no. Ach jo. Tak buď bychom potřebovali, aby tam měl víc minionů a my abychom táhli nějakýho... Máš Starfire. Nějakýho Knife Jugglera nebo něco. No, on má... On má ještě Starfire. Jo, tohle je blbé, protože ani s tím... Unleash the Hounds nám dá 3 damage, tohle nám dá 4 damage, takže máme 7 damage. Takže se přesto nedostaneme, tohle se nezbavíme, i kdybychom se přesto dostali, tak tohle nás zabije. A jsme tak jako tak mrtví. Takže koncít. Super. No. Tak to není zrovna dobrý začátek arény. Zkusíme to ještě jednou. Jestli to pro tentokrát zabalíme.
Jako nemyslím si, že to je úplně blbej deck. Už jsem měl daleko horší, ale... Došly nám karty. Tak předtím jsme začínali s dvakrát Kill Commandem a teďka s dvakrát Unleash. Super. Paráda. No. To taky není, kdo ví, jak úžasný. Leprnom, anebo Worgen. Ne. Budu muset doufat, že nezahraje nic. Dobře, zahrál akorát díku. My takhle můžeme teda zahrát Fairy Dragon. A minci bych si nechal, protože proč teďka nějak zahrávat Animal Companion z mincí? A i když můžeme zahrát Animal Companion z mincí. Protože příští kolo se třeba můžeme zahrát Impastra. Aha. Afr. Proč ne? Příští kolo Impmaster nejspíš. S největší pravděpodobností. Podle toho, co zahraje. Co máš? Backstep, ne? Samozřejmě. Backstep by pro něj byl úplně ideální. Eviscerate, dobře, no tak to samozřejmě taky udělá tu práci. A hele, Messenev Juggler, na tebe jsme čekali, kamaráde. Tak. Dobře. Impmaster. Shredder. Kill Command. A nebo Fairy Dragon. Máme to takhle. Pokud backstep nemůže použít, kouzlo nemůže použít na Fairy Dragon. Musel by použít Deadly Poison. Může zabít, to je jasný. To by bylo dobrý, kdyby nepoužil Taunt. Jakože nepoužil. Dobře. My zase použijeme ovšem Azure Drakea. Fairy Dragon zabijeme tohle. 3 kill komandy na ty bláhost. To bych se asi teda... Použijem ho? Nebo počkáme? Asi počkáme. Dobře. Job done. To není zrovna úžasný. To teda jako opravdu ne. Kill Command Note Lightwell. No, teď baborať. Můžeme zahrát Razorfern Huntera a Kill Command. Na tohle. Bohužel, tohle nezabijeme. Tak. Teď buď to můžeme jít do té studny, nebo zabít tohle. No to zase vyléčí, no. No si musíme zbavit, musíme se toho zbavit, té studny. Použije díku. Můžeme použít quickshot na to. Takže quickshot a Strangleton Tiger. The
Oh. Oh. Tak, jsme se toho trošku tam zbavili, teď vytraduje, já si když vám pustím, hle, tohle bude face, ne, nevytraduje, takhle bude, aha, on si nechá board, to není úplně hloupý, má co hrát ještě, má bohužel co hrát. Se netrefil asi. Asi se úplně netrefil. Já bych nejradši zahrál Tigra. Jenže já chci zahrát... Já chci zahrát Noumish, abych měl draw. A pak už Tigra zahrát nemůžu. Demolisher. To není úplně taky blbá. Zahrajeme toho Core Ragera. Hrajeme Core Ragera. Měl to docela zajímavý začátek, ta arena, ale teďka už jsme trošku zbrzdili. On je ve vedení Terminator 33 a určuje tempo, což se mi nelíbí. Zbývá mi už poslední. Unleash the Hounds potřebuju. Jsou tam tři, sakra, tak jedno z nich potřebuju. Ano, hned. Děkuji pěkně. Hnedka, tři tam jsou. Máme 16 karet. O, to je šance velká. Jo! Dobře. Tak. A hlavně ne všechno face proboha. No, tak. Loot hordera ještě. Ne. No, to je taky dobrý. Tak. No, asi to všechno vytradujeme. Tak. A nebudeme hrát už stejně nic. Já jsem ještě přemýšlel, jestli myslel Hero Power nezahrát Demolishera. Což by nebylo možná úplně nejhorší. Ale zase už bychom byli odkázáni pouze na Tigra a Kill Command. A tím pádem už bychom toho v ruce příliš neměli. Musíme teďka s tím, co máme, udělat co to půjde. Protože... Oh, wait, what? Blade flooded, aha. Okay. Pochybuju, že má heal. Takže to uděláme takhle. Nemyslím si, že má heal. A taky, že nemá. A jenom si tady hraje. Nevím na co. Tak dáš koncít, nebo to mám udělat já? Tak jsem to udělal já. Tak. No. Combo, Knife Juggler, Unleash the Hounds, nám to vyhrálo, opravdu, nepřijít Unleash the Hounds, ale bylo 16 karet zbývalo a 3 Unleash the Hounds tam byly,
Dva, aha, dva, jo, tři kill komandy, dva unleash, já jsem ty třetí vlastně nevzal, sakra. Ha, dobře, no to je jedno, měli jsme furt, tam byla šance jedna ku osmi. No. Není to úplně, nemáme žádnou velkou bestii, no. Je to vše zase takový, ale už máme aspoň nějaký důležitý karty pro Huntera, se kterým se dá trošku taky něco dělat. Dobrý, tohle bude pro tentokrát všechno, už je to dlouhý až. Zbytek si dohráme zase někdy příště, nebo spíš budeme pokračovat někdy příště, doufám, že to příště nedohrajeme. Tak jo, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Hearthstone z arény, s Hunterem, s Rexarem a my se uvidíme každý někdy příště. Tak čau.